Jedna limitka down, další limitka down. Je tady? To byl. Je venku, na. Co? Takový tu zas. Jdem tam. Co? Jeu. No, tak Grenzly končí se mnou. Limitka se mnou končí. No a kotlíko jsme se rozpadli. Fešaň končí so mnou. Limitka končí s Fešaňou. Můžeme jít hrát každý solo. A jak dlouho jsme spolu hráli? Asi tak hodinku. No nic, no, tak se rozejdem. Jsou jaký tak klasický rozbroj. Mějte se. Jo, já tak mám rád toho Grizzlyho. Hraje dobře totiž kluk. Krky. Headshot, ne, to si dělá prandu. Yes! Hlava hit. Já tam strom, ne. Hlava hit, co to je? Jo! Yes! Yes, hlava. Jsem se dal na streamu rovnou hejse. Ty jo, mám 33, jo, na to, že jsem to dokoukal až do konce. Jo. Ty jak je hároma? Pojď na kontejnery rovnou. Nebojíme se toho. Ale když už máš umřít, tak aspoň na začátku. Přesně. Hello guys, čau lidi, já jsem Fishine, vítám vás u nového videa ze hry PUBG Mobile. Věřím, že se vám moje videa budou líbit, tak nezapomeňte na odběr a ideálně zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové video nebo livestream. Díky moc za lajky, díky moc za komenty a už si konečně pojďme vychutnat nové video. Já vidím štyroch. Jdeme na těto. No, taky. OK. A oni jdou... A jdou tady. Tady jsou na tom, teda paneláku, na kontejneru. Tak, jeden nok. Tady mám jednoho před sebou. Dva dokonce, sakra. A, viděl jsem ho. Já už jdu. Ještě jeden. Padnu na jedničkej, baťuk. Máš ho? Nemáš. Já ho mám. Nice. Nice, GG. Já mám malý zase. A já můžu umřít. Už mám 3 killy. Hezky. Paráda, když máte 3 killy, to já jsem našel v rakonici. Killy. No, na boťácích. Ne, to bylo to real. Elek. Já, další. Ale nekde mi taky nějaký killy. Oh. Já, druhý. No. Oh. Dobré, Feši, toho ti nechám. No, já už ho nechci. Ten je tvoj. Jo, u mě dva. Já utíkám. Watch out. Ne, to je moja šestka. No, to kolem mě lítají kulky, přitom nikdo nestřílí. Tamhle, dva přebíhaj. No. Máte někdo limetku? Ne. Jo, já tam vyšel, sorry. Ajajaj. Já mám se celé nemáka právě. A já. Aha. To žíle nějaký? Mám si na don, moh pomoc. Mám ho. Až mu se beru kill a je to. Oj, co to tam mám? Ty no vůbec, počkaj, to jsme se nedohodli. To je moja záležitost. Kde jsou? Ne. A je. Jakým směrem jdu ty botici? Jakým směrem? Já jsem tu, hoš. No, nehadí. Nic, bylo tady někde auto, neviděli jste nahoru. Jo, na protější straně, no, dáčka. Ale takhle to chodí v PUBG, koupíš si skiny na auto, ale musíš chodit pěšky. Je tady, venku. Týpek! Tam. Tak je.
Jeden knock. Jedna limitka down, další limitka down. A ježiš, jsem ho zabil já. To bylo... Ne, Fish, tu pojď, nechoď tam. Kempí schody, jo. Otázka kempí schody. A nevím, kam zmizel. Jo tady? To zmizel. Je venku, na... No. Tři limitky dám. No to samé. Ahoj Danieli, Danieli. Já jdu osmičku, jestli někdo chcete. Ne, ne, ne. Já kdybych měl sniperku, tak nic netrušil. To bych chtěl jako dřív, ne? Už jiná osmička skok. No. Máte někdo aspoň jeden painkiller nebo je co? Potřebuju na reagit nějaké věci. Já určitě. Nic, pojedem na Jumši. Škola čistá. Okay. Jo, já nejedu dneska na killy, já jedu na limetky. Až tak, jo. Už jsem vymáčkl 8 limetek dneska, jako, teda respektive tuhle hru. No oni spíš mě. Ale tady máte boťáka, nebo co to je, vepředu na kopci. Ripaper. Ale tady je Uas, teda tamhle Uas. A tady je Buginar, ne, to není Buginar. Ripaper má velkou hlavu. Sorry, uhybám. Jo, jsem tady! Ještě jeden. Watch out. Oj. Ej. Ne. Co k němu nemohl dostat. Oh, kluci. Bacha, jsou jenom naklí, jo, bacha. Jsi takový odšťavený. Slušně jsem dostal od něho. Jsem ho nějak nemohl trefit. Já trefoval, ale nedorazil. No. Mám damage, ne? Kolik mám z toho nokou. Já hraju na damage. Byl jen 3, ne? No, pokud není někde u nás čtvrtej. Watch out. Ale tam MKčko, auk. On chudák se snaží dostat, on je uvězněný. Aha. Ale jede u vás. Dáme hoši, nebojíme se, najedeme. Jo, najedeme. To je nějaký roztavený sýr. Jeď. A to trochu dochází za benzín. Aha, my nemáme benzín. Není benzín. Tak oni nám ujedou, ty svině. Yeah. Oni jsou nějaký bohatší. Oni mají na benzín. A to jsme dojeli. Ach, ale tam dojdeme. A oni taky. No, ale silou vole. My budeme uprostřed. No tak to se divím, že jedeme jako. Ach jo. Ten dostal jak... já jsem tak po šestý nokle, jo? V pohodě. Ale moc benzínu nám nenechali, parchanti. To vyjezdili radši. Mám 2 kile, jo? A? Já 3. Jdete do sebe, to já jsem to zaspal. Ten 10 už. Ne. No nic, zabereme 2 buginy. Dobrý, tak 12, no. Tak kde já bych vzal 10? No jo, jasno. Zabereme 2 buginy, jo, to už nemá benzín.
Hele, byli ty s tou flérou. Máš fléru? Tady je jedna bobina, na kopci nahoře byla další. Ne? Tak já Prej, tak užívej. Ježiš. Tam jel u vás. Je to u vás. Jo, jo. Hodně velký, jo. A jsou tam ty pci, jsou tam. Jsou tady, jsou tady, jsou tady. Tam nějak dojede. Co? Takový hitu zas. Takový hitu. Já jsem mu tady udělal takový haury, ale úplně zbytečně ne. Tady je motorka ještě ty. Tady byl fakt jeden? Škoda. Já hrám na demiž. Musím se teď rozhodnout. No. Nemůžu být tě killy zadarmo. Jo, že ty jsi s jednou vystřelil, tyjo. Ono se hovorí, že má si být rychlejší. No, to říkám vždycky já. Tak když si někdo přijde k hotovýmu. Zastavil, no. Já tady vidím nějaký úhazek. Na kopečku nahoře. Ne, jdeme, jdeme, jdeme. Marked a location. Jo, leží tam. Jo, hraju s lidma, co se sleduje, co sledují na tom. Timo, jak tam jedete, no? Já budu mít 3 kily. Já moc nezastavuje radši, ty. Leží tady, leží. Zase. Ah, moje kilo. Já vždycky dám taky ode mě, že, ty. Ne, tam je. Kde? Já jsem tady stěl. Ty boj, hello X. Peši. A vy ho vidíte? Za náma? Je. Ježišmarja. Takovýho lobotoma. No nic, zaši. Tady stěl schovat. Už je mrtvý. Fej, shine, fej, shine. Já jsem špekatej, než já tam doběžím, tak on... Nechci, nechci vidět. Jardáčku hraju, no, hraju s lidma, co se připojí přes kód. Poté. Poté. Tak já jdu lutit teda, no. Ale mám 4 kly, já jsem spokojený, takže se to nedal. No, se mně páčí, že jsem úplně vydvíhají tě počty ty kilo. To jsme se nedohodli. Hola, hola, groza. Pipci. Ne. Najdem to, najdem to. Ne. Dobré. Už jsem si myslel. To byla jenom zkouška reflexu. Ale to poslední, abychom mohli pánovi. Jo, já mě zrovna došel benzín, ale... No já nevím, či chce vystě ohledat moje kily. Já bych se to nechal. Ajajaj, pane. Jsou pane. Jo! Víč. Win, 3 koruny. Tak kdo má největší damage a kilu. Víš to, já. Co, jdem to zkontrolovat, potřebuji se přesvědčit. Jo, jdu se taky podívat. Uj. No. Aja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 j
Leo Lengi, ten to má rád. Teda takhle. Asi já. A počkej, ale... Ještě stíhnem. Jo. Grizzly leze furt na školu, nevím proč. Já to tam vlaka. To je moje mesto. Zase já, jo, Fishine. Ty znáš moji slabinu. To byl Grizzly, za to já nemůžu. Jakou slabinu? To byl Fishine.
Čau, Gouste. Teď budeš letět ty. Tak. Nemám s tím problém, ale jdeme rovnou novo. To je jasně novo. Hned začátek, hned tu skočíme. A říkám, kdy jindy máš umřít než na začátku. To bude jak nový, tyjo. Novo. Nějaká limetka, ježišmarja. Já ještě Čech. A to je fake, krása. To je fake. Nepoznám. Jdem ho zabít, ne? Jo. Bude mu hantit. Dám ho granátom. Jo, já ho dám pěstí. No, dobré. Já utopím naživa. A je, Lukino, si tam musíš vidět ty. A mně se věci z Real Pass moc nelíbí. Já ho sice kupuju, ale nepoužívám věci z toho. Jedna skvara. Jenom? Ohoda. Ne, duo asi. Ohoda. Ještě duo, no. Jo, je to skvěle. Ty vole, tady nic není. Ale padol jsem na prd. Ale mám panovičku. Ježišmarja. Nemám crossbow. Jdeme, máš crossbow. On mi zrovna utek, on mě viděl a utek. Já si dám challenge. Jaj! To ani neví, do čeho vletěl. Jak to, že mají tak dobrý zbraně? Nevím, máš štěstí. Mají zbraně. Já tak proti pomoc fishujne. Nemám vestu. Aha, tady nejsou revivy. Nejsou. Ajajaj. Ale radši umřu ve dvou, než sám. Pojď. Kde je přesně? Prej, pojď mi. Ty drahá. Ty hráš ve šajnu. Hey, what's up, bro? Ne, on zaběhl zrovna. Tak jsou tady tři před náma, před mnou někde. Dva na kontejnerech. Já už běžím. Pojď to. Potřebujete pomoct? Jdem tam. Ah. Ne. Kolik jich je? Jinak nech si mi žvravit, já první z Royal Passu. Ne. Já, pozor, tady jich je hodně. Ne. Pojď. Yes, dobře, pus. Okej. Okay. Proč říkat? Ne. Hezky. Co? Jeeeeu. Ne. To jako vážně. Takový ho nemůj dět. Ne, my jsme si nedohodli, tak je to. No, tak Grenzly končí se mnou. ty snad vždycky přijdeš a dáš si jednu ránu, jako. No vůbec. Celý zásobník. Jo. No to ses možná mysnul a tu poslední si trefil, jako. Ne, všetky se trafil, všetky. Pojde. Má si být přesnější. Ale víc už, to by muselo být rychlejší damage, jako na té zbraně. Asi si urobil něco zlé, když to máte. Já příště budu čekat, až ho nahituješ, no. První z Royal Passu umrl, ale nestihl jsem ho zabít, škoda. Aaaa, tak. No nevadí, možno budou, že nebudu se zapotat. Ale to bývají takový ty, co mají prachy do hry, ale hrát to neumějí. Aaaa, no. No, dobře. Teď bude ticho. Awesome. Limitka se mnou končí. No a kotlíko jsme se rozpadli. Fešajn končí so mnou. Limitka končí s Fešajnou. Můžeme zahrat každý solo. Ale jak dlouho jsme spolu hráli? Asi tak hodinku. No nic, no tak se rozejdem. Jsou jaký klasický rozbroj. Mějte se. Videa? No to je jedno. Živého vysílání. Bez tak to pojmenuješ to video, jak jsme 9x uzvedli limetku. Limetka 10x ležel. Limetka umřel na začátku.
Ale to, jestli s náma budeš hrát příště, tak nesmíš teda pokazit tu sérii, jo? Dáme trilogii aspoň. Limitce se nedaří. To tvoje auto je sice pěkné, ale počuť jeho až odnova. A přesně tak jsem to chtěl. Laděný vejfuky. A všichni musí vědět, že jedu. Na benzín nemám. Ale to není žádná Tesla tohle, jako. Pořádně. Jo, jako by to mělo být někde na druhé straně mapy, jo. Ještě to musíš takhle tourovat. Aby věděli, já nevidím, aby věděli, že jedu. Ale už od nás vědět všetci. Všichni vidí, že jsme v lobby. Flera. Jo. Kolikátka to je? 300... Someone has been here. Hej! Ty vole! Kdo nás opustil? Grizzly. Bohem. Máš... Ale tady někdo je! Oh, cože? Tady pukina? No ty jsem vůbec nevěděl. Já zkusím zalézt aspoň do toho, co ty. Jsme neměli opouštět Grizzly. No to ne, Grizzly nás opustil, ne mi jo. No už jde. Pekra. Zkusím lehnout za auto. Díky. Aha. Říkám, že jde. Dobrý no. Na kopci. Já vím. Počkej, ne? Pojď. Ty vole. Kde je Grizzloň? Jo, bacha, molotov. Všechny chceš borc. O, děkuji. Nejít přes. Ale mám být parchant a dorazit? Ne, nejsem parchant. Jo, když on dorážel mě. Fakt je dorážel? Tak to jsem mohl dorazit. Jo. Aha, no, tak už nic. Smouku je co? La. Tak to jo, no. La, hoši. Já to rovně bejt nemusím. Ale chceš zase buduje. Má 5 kilů, já ho prozradím. To není fér. Ale reálně jich má asi 14, jo, ale... Ale mám 1 000 000 damage, ale Grizzly vždycky přijde. Ale tak rád jsem s ním hrál. Radši nemluví, radši odjede. Radši s náma nemluví už. Já si ho pojičím a odchádzám sama se tím laděným výfukom. Ale to nám neutečeš, my budeme vždycky vidět, kde seš. Nevadí. Já si zvýším brightness. No, já už taky. O, už to, jes, už to je dole. Počkej. Potřebuju tady něco. Taký kusoček. Už jsem se válek. To je divný. Nevím, asi vystřelila. A jsou, MG. Ty mě to seká, takže tady bude tak... To je další dáčka. Ale jestli mě teď neslyšeli, tak už nevím. MG. Já ho ani nevidím. To fežejne, ty jsi jako skoro sednou vedle mě. Na lavičku půjdu, no. Třeba vystřídat už. Kamer. Ne, nepotřebujem, žádný taky to. Kamer, brácho, kamer. Ne, pohodě, já myslím, že jsou úplně. Počkej. Ugina. Legendaris. Cover. Počkej, já ti za chvíli pojem cover, počkej. Ne. Počkej. Za chvíli bude cover. Já mám 1 kill. Pojď, mám těž málo. Já nic říkat nebudu, já vidím všechno. Já si zoberem takovou dobrou zbraň.
Tak. Tuším 15 lidí. No, tak to, no a můžeme jít. A teraz bude cover. Čekaj, já jsem si mohl vzít M-ku, no to je jedno. Nové obrady, ne, pohodě, to je takový news. Tady lítám s kým, se Skárem. Koliko máš těch kilů? Málo právě. Limetka. Asi 10. No to. 9, 8. Asi těž tak myslím. Ne. Ne. Ale kdybych to sebral, Grizzly mi to furt bere. Dáčka. Ale, oni projeli. Parchanti, proč nezastavujou? Nevím. Jsi se bojí. To se nedělá. Jsi si stal, kolik má Fishine killu, jo? A jo. Málo. Dvakrát. Kolik? Aha, dobré. A kolik máš ty Grizzly? Málo. Neříkej. Má dvakrát málo. Já taky mám málo právě. No, jasně. A já na ty tady, vole, na vás koukám a já mám nejvíc, já mám všechno, já mám Avenger 4, kde? Jako rotační kulomet. Ne, možná, nevím. To neslyšel nic. Ani já. Ale pod nami tu stojí UAS a ten tam je, není, ano, spavnutý. No, pojďme, potřebujeme ještě dohnat. Co potřebuješ dohánět? Nic, v pohodě. A kolik máš kádečku? Málo. Ale jako... Kolik máš kádečku? A já nevím, okolo 6. A jo, tak to potřebuješ tak vážně, no. Jak to vím? To vůbec. Okolo 6, jo, jsem si jistý, jo? No, tak 5 možno. Ale po těch než... Oj! 5, jo? To tam dva, jo? Minimálně. Kdo jsou? Nice. Bacha, kostel. Au. No. Ne, malou. Dobře kempí schody. Skoči dolů. Yeah. Nice. Oji? Výborně. Jo, já tak mám rád toho Grizzlyho. Hraje dobře totiž kluk. A já ten kill nedostanu, what the fuck? Dobré, vy se tu teraz podbíhajte a já tam mám ještě nějakou robotu. To můj smík určitě úplně tvůj, tyjo, go. Vy se ještě dvíhajte a jim musíte ještě robotu. Jo, si tady zvedáme. Mě dorazil, ne. Hej, počkej, asi si jistý, že máš 5, jo, KD? Nevím, počkej, ticho, nerozprávaj teraz na mě, já ho musím dobehnout. Kde odkud střelá? No. Tam si, no pojď urob. Tam leží v tom keři. O. Nesmrtelný. A, mě najde motorka. No, to je dobré. Necho tam, umřeš tam. Ale někdy umřít musím. Umřeš, nerob. Ale nech teraz. Yes. Oj, počkej, to byl tvůj nate, ne? Chci zabít, nebo co? Ne, to nebyl můj nate, já nemám nady. Aha, co tady? Ne. To je smutný. Nechci ztracat čas, musíme jít dělej. Máme auto, nemáme. Máme. Já mám teda. Ale tady máš dáčku. Watch out! Stěním to. Sorry, Payne, není mít. O, krky. Headshot, ne, to si dělá prandu. Yes! Ty vole. Každý tam nejsem já. Daj dva. Ne. Ne.
Tak jedem na ty animáky. Hele, auto. No, já si. Watch out. No, já si prebijem. Ježiši, pojď, já budu řídit, prosím tě. No, ne. Ale další, další. To budu dát. Chvíli, dvě sekundy, jedna sekunda. Počkej, já jedu před náma, jo, na kopci. No tak to ne, na to zapomeň. Pohlavně. Kili. Kde jsou? bože. Ty jo. Ty vidíš? Já nevidím. To, pain, to tam vyřešil. Máš to? Nás nepotřebuje, počkej, kde je auto? Oh, pozor. No tak to ne, tak to ne, tak to ne, tak to ne. Ne, nemaj pneumatika. Když už tak jeď. Ne! Hlavo, jest! Jest! Jako vážně! Já tady jsi šel běhat. Yes, nice. Ty vole. On prostě toho netrafí. Já jsem střelil do každého jednoho okna, kde běžel. On byl nahý ten typek. Oh, a on není ani moc velký, ani moc malej, veď. No hele, to ta desíky palcová verze. No. Tu 12 bych nedal, jako už teď, když to hraju několik hodin v kuse, a hlavně já teď moc nehraju, takže na to nejsem tak zvyklý. Ale když to hraješ několik hodin v kuse, tak už to je znát, no, ta váha a velikost. Ne, počkej. Ne. Ty vole. Ne. Vždycky dávno mám další. Ne, to mám další. Dělej. To je poslední auto ve hře tady asi, tyjo. Ježiš. Kde je? Já jsem tam strom, ne. Lava hit, co to je? Jo! Yes! Yes! Lava. Jo, pošajnek. Lava. Však byl noklej, tam ještě jeden tím pádem. Já musím tady hrát častěji, ty vole, pošajnek. Ne, co to je tohle? Nic tam není. Co to je? On tě ho poupravil, ty jo, nová verze. To je tuning. Tady by radši stříleli a nemáky. Dobré. Jo, akorát jsem ty šopé, takže nepovedal jsem to moc. Nech se pěkně dvíhnu, v kludě. Ne. Tak. Grizzly, jeden je tvůj, jeden je můj, jo. Kudá tam je. Ne, on, sportokli. Ne, dvíhajte se, ty máš ty mejta. Zražil to nakrýho, zražil. Dvíhni sám. Zražil. Yes. Ne. Diva, s váma to je pěkná prdel. No, to se mi nepačí. Si moc neukázala. Tak jsem si dal na streamu rovnou Ace. Ty jo, ale 33, jo, na to, že jsem to dokoukal až do konce. Sadplná byl mobil, no. Yes? Tak... No, tak to je v pohodě. 11. Grizzly. Hej, jak je to možný? Yes! Co? On mi ukradl MVP, to si děláš srandu. Nejenže mi bere killy, ty. A to je 11 kill, ty. On mi bere i MVP. Jsi horší, jak Julie. Peša, já nevím, že si další nemůžu, co? Ale já už budu končit.
už. Vieš, to je tá, ale, tá hra pre ľudí. Ja som pomáhal teammateom, auta som im nechával, vieš. Tak jo, ja budu končiť, jestli chcete pozdraviť maminku, babička, tatinka, kohokoliv, tak máte práve príležitosť. Oni na to nemají psychiku, takže tak to, to bylo všechno, tak já díky všem za to, že jste sledovali stream. Zdravím YouTube, čau. A já díky, že jste sledovali, čau. Že jste se dodívali. Až sem třeba, když se díváte ze záznamu, nezapomeňte na lajky, komenty, sdílení, díky moc za to a uvidíme se zase příště, čau. Zdravím Límetku. Čau, čau.